Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme Happy Wheels. Dávajte lajky, komenty, odběry a užijte si video. Dáme si třeba tady Showy Mountain a Play Now. Počkat. Jak se mám odtamtud dostat? Away. Tak nic, no. Tak dáme Exit, protože to fakt nevím, tak dáme BMX. Dítě. A to bylo docela dobrý. Oda. Bacha, synku. Bacha. Si nezraníš. Turbo. Dítě! Nemá ruku. Aj to, krajta. Dětko se nám napíchlo. Tatínek. Takže první kolo jsme zvládli. A dáme nějaký jiný kolo a dáme si tady například Rope Swings. Jestli se jako mám na to chytit. Aha. Tak to se nedá nic dělat. A dáme třeba Good Boost Extreme. A to si děláme, dědečku. Jo, dáme. Ach si dědu. Jo. Ale moc... Pane bože. Já jsem Whis. Je dobrý. Já jsem Whis. Ne Whis. Počkat, tak ale... To nedá. To nedám. Au. Dívejte, jak ho to zmlátí. Tak ne. Ach jo, tak jdeme ještě jinam. Takže na začátku jsem všechno říkal. Děkuji za shlédnutí tohoto videa. A já se s váma budu loučit. A ahoj.